Takže ahoj, já vás zdravím u 23. partu na hru GTA 3. A myslím si, že nás čeká už finále, protože to je poslední part asi. Uvidíme. Já jsem tak trošku hrál, ale já vám dám když tak video na začátek tohohle videa. Sakra, vole. Omlouvám se, že tady je zase nějaký povyk venku zase hrajou. Nevím, co to hrajou, nějaký sporty zase. Já vám dám když tak video ještě před tímhle videem. Abyste viděli, jak jsem přesně jako hrál, ale nebojte se, nic jsem tam nedělal, jenom jsem, prostě jsem projel, prostě jsem došel, dojel do třetího města, protože tady už to chci ukončit a nikdy jsme ještě tady nebyli, aspoň tady u mě, takže doufám, že to nekřičí moc a jdem na C-čko, na Katalínu, ty vole, to bude... To asi, já nevím, jestli mi slyšíte, to si vypnu radši, že nevím, Katalína, ty vole. Asi tam netěším, ty vole, to bude těžký. A na čas, to už můžu říct, to zase tady objíždím, ty vole, tady je vždycky bludiště, to je to třetí město, protože, jasný. To vždycky musíte objíždět, ty vole, a pak tady je voda ještě, že si můžete, tam můžete spadnout a zemřít. Jo, takže jedno kolečko, tady je telefon, ale to je vedlejší, myslím. To si dělá srandu. Ale to nebudu objíždět ještě jednou. To si dělá srandu. Tak dobře, tak se dáme ještě jedno kolečko teda. Ty vole, tady je billboard. A tady tudy, ne? Můžu to odtud vyjet. Tamhle už je druhý město, tam je ten stadion. Tamhle. A ještě jednou teda, ty vole. Dobrý. Nezvoň a... Jo, to jedem, počkej, to jedem zase zpátky domů, tam počkej, kudy ty vole, já, ta, asi teď, jo, tady tudy, dobrý, takže jsem byl úplně zbytečně tam dolů, vůbec to, myslím, že to, dobrý, takže jedem na to Katalínu, a já mám trošku zničený auto, ty vole, no, tak jedem, tak, už se tam střílí ty vole, no a jedu sem, 100 životů všechno mám, nestřílej, vole. Tak. A já jdu tady. A z toho asi už otočím rovnou. Ty vole. Tak ho nastav, tak. Tak a jdem na to, na finále. Výměna. Já to asi přeskočím, to si můžete najít. A teď rychle to. Rychle, já mám, jo, mám vistu. Mám vistu. Běž, vypadni. Aha. Sakra. Sakra ne, tak to můžu začít znova, protože já chci mít, já tady je Vesta vlastně. A ještě něco? Jde všechno? A jdem. Vypni rádio, kudy se vyjíždí. Kurva. Ale vidím přes ty stromy, vole. Kde jsem? Tak kde je? Jaha. Tyhle ten buk, ty zabukovaný tyhle. Vypni to rádio, tyhle. Jsem úplně tady zmatený, tyhle. A ještě mi vrtulník. Zmatek ty vole má teď. Tak jedeme, máme to na čas. Schválně. Sleduj ten vrtulník, aby našel Katalínu asi. Ty vole. Proč ta brána nešla vůbec otevřít? To bylo docela divný, to mi zdrželo a bralo mi to nějaký HP a Vestu, že Vesta tam byla, ale HPčka mi to trochu ubralo. Otoč to tak. Kteří tam nemá to? Jo, vlastně já jsem tam měl to auto, takže jsem se to tam zbytečně přistavil. Že vlastně mě šel otevřít brána, nevím proč. Jsem se do toho nějak to, ale... Jaha. Nebo počkej, to se tam... Nespadni tam. Já bych si mohl teoreticky ještě vzít zbraně. No, uvidíme. Ne. Kudy kurva? Jo, počkej. Tamhle musím. A tam nepůjde, ne? Ne, to nepůjde. Sakra, tak asi ne, jo. To musí celý obět, ty vole, otoč to. Nervy, ty vole. Ty vole. Da, počkej, jo. A to tady takhle to. Brr. Tak. Tam bude. Ty vole, já mám pistolku, mám všechny zbraně vůbec.
Jo, já si myslím, že by mě všechno sebrali, ale nevím. A jsou jako... Tady. Oh. Toto počkej, já si něco zkontroluju. Jo, mám jenom pistolku, sakra. Tato... A nechci kapslok. To je počkej, já to takhle... Ne, už ne, to prdele, tak hned fail. No to si dělá srandu, tak počkej, já to udělám jinak. Já to načtu a za chvilku se vám ozvu, takže zatím ahoj. Tak jsem opět sedu vrtulník a snad se mi to tady podaří, ty vole. Bouchlo auto, ty vole. Jasný, jo. Tak jo. Takže, jdem sem. Jo, jedu špatně, dobře. Tak jo. Takže tady... dobře. Ty vole. Tak se to teď podaří, ty vole. Ty vole. Nevím. Tam bude už čekají, ne? Asi teď zastavím. Tak. A zkusím to takhle. Tady myš mám takhle blbě. Sakra, přikáží mi tam, ty vole. Ty vole, střílej. To jde. Tak co je, vole? No ty vole, už. Tak to mám udělat. Já už umřel, ale... Já neumřel. Jo, takhle. Myslím tohle. Ale dej si to, dej to. Tak. Dobrý. 65 životů, ty vole. To si děláš trendu. Dobře. To by se takhle tady běhá býta. Ty vole, 65 životů. Oh, to nedám. Tady je ta zbraň. Tamhle asi. Jo, tamhle. Ty vole. Jsem nervózní, fakt. Jde, ty jo, vím to. Tak jo, tamhle je jeden, nebo tamhle jsou. Tamhle jeden, tamhle druhý, tamhle málo těch, a budu, tak pojď. Dobrý, další, tamhle, že já to zase, aha, to bylo přiblížený. Tak při Z, ne, při X, jo, Xkem, jo, Zkem toto, že takhle. Ty vole, sakra, to jsem si vytal. Aha, ještě někde? Jo, tamhle. Jo, dobrý. A tady vlastně. A, ale to jsem nedomyslel. To počkej. A ty, proč stříš tímhle, ty vole? Ne, já nechci umřít, já nechci umřít. Já to můžu ještě jednou, no. Ne. Tak jsem asi failul. Ještě jednou teda. Takže jsem zpátky opět. A mám méně životů, ty vole. Takže jako nevím, no ale si to dám. Myslím prostě, ty vole. Tak, a jdem na to ještě. Takže tady. To, jo, to bylo. Dobrý. Dobrý. To tamhle. Dobrý. To je tamhle ještě. A tady to, no to už netrfím. Tak jo. Takže jdem dál. Ty vole, to bude těžký. Jo, ty zbraně. Aha, no. A tady nemají zbraně tam ty? Aha. Tady je. A 55 životů dobí, jo. Tak jo, no. To bude jasně co. Já se tady nemůžu trefit do prdele. Ej, to je zbraně jako blbě to, jo. A já už umírám, takže... Takže jak... Aha, tamhle je. A to tu nedám. No, střílej. Vidíte, já prostě střílím, ale já to nedám. To nedám. Ty, já to nedám. Jak to mám udělat, ty, když... Bez zbraně střílí. Když se zbraně střílí, no jasný, tady držej tu
a tu umřeme. A to dám ještě jednou. Já nevím, prostě mi toho blbě, no jasný, takže čau. Tak jsem zase zpátky, ty vole, ale ty vole, já to nestíhám zase, že jo. Jo, tady mají ten zbraň, dobrý, rychle. Je udívám si. Ne, tady měl být. Ne, tady, tady, on tam ne. Či, za prdele, já musím. Tak, ty vole, tady to nestáším. Hej, on, to nejde se to trefit. Ví? Víš, bude. Tak spadni, vole. Má tu zbraň taky. Ale já, ty vole. No jasný. Já jsem mrtvej. Tak jsem zase zpátky, jo, a teď opatrně. Teď jako prostě... Tamhle je co? A opatrně, ty vole. Já vždycky nevidím, jo, tamhle. Aha, tamhle je. Jako je, tak. Opatrně je to... Ano. Kde to nepůjde? Takhle. Taky to nepůjde, ale jo. A tamhle ještě. Tak. Tak to půjde. To jsem si říkal, že to je prostě těžká, jo. Sakra, to prčí, co je. Jo, dobrý, je mrtvej a tady to si ještě vezmu. Tak. Tento. Tak. Tady ten. Tak. Dobrý. Tam ještě. Tři. Tu ještě ti konec, ty vole. Nejde, počkej, teď si vezmu. Tak, takhle, tak. Jsem nervózní. Postřel to a střel, ne. Dobrý. Takhle, tak. Tady. Dobrý. Jo, taká scéna. To jsme viděli. Kde to mám? Kde jsem? A tady. Ne, ne. Ne. A bude tady házet bomby. Ty vole, ne, ne, ne. Ne. Jsem takhle. Tak. Tak vybouchni. Dobře. Je to odbouchnu. Tak odbouchnu, dobře. Je ten vrtulník. Ej, on je tady, a. Ne. Utíkej. Utíkej. Ty jo, obdíl. Tak, a jdem dál. Dobrý. Hej, ne. Jsem rychle zpátky, protože ten vrtulník se vrací. Takže... Říkáš... Tamhle je vrtulník. Potně, tak. Dvě minuty. Hm. Tak jo. Tak, běž tady. Sakra! Ty vole. Tak rychle jdem. Ne, to už je to kašlu. Tak, jdem nahoru. A sakra. Ještě tenhle. Sakra. Ještě tady. Ty vole. Tak. A teď bych měl... Jo, dostat raketomet. Ty vole, jdem na to. Za to dám. Tak. A je opatrně, teď nevím jak. Dva, tři. Tak, snad jsme to dali. Ty vole. Tak ukončit to prosím. Asi jsme to dohráli. Residents in
Cedar Grove have been coming to terms with the emotional aftermath of a full-blown war that hit the area yesterday. Local resident Clive Denver described to police a single gunman that he saw fleeing the scene with a dark-haired woman. Oh, you know, we're gonna have such fun, cause you know, I love you, I really do, cause you're such a big, strong man, and that's just what I need. Anyway, what was I saying? You know, I forget, but you know what it's like, don't you? The sound of explosions shook nearby homes as people ran for cover. Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam. Yeah, we got a good view from down here in the gardens. When the copter finally got taken out, better than the fireworks on the 4th of July. With the death toll already over 20, police are still finding bodies. There have been no official denials concerning rumors that the dead were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre. Ty vole. I broke a nail and my hair is ruined. I mean, can you believe it? This one cost me $50. Tak jsme, ty tulky nebyly, tak jsme to dohráli. Další hra za náma. Prý to bylo sedu sam. A teď už konečně tohle. Nevím, jaká bude další série. Přemýšlím, že si tam, mám tam Somu. Taková hororovka novější. A nebo Metro 2033. Ale teď si dohrávám pomalu i Wolfensteina toho. A možná i ten sedu sam další. Toto je Mumy. O nocní hry. Jo, 8, jako 7, 8, nějak těch 7 nebo 8, nebo spíš 8 z 10 na ten rok, protože jako něco tam prostě, jaký ty chybky tam byly, jako je to sice starší hra, ale něco tam prostě to, tak jako 8 z 10, prostě je to dobrý GTAčko, podle mě je to lepší než Vice City, protože nevím, to město, takový to mapa, prostě mi přijde větší než Vice City, takže jo, takže prostě takový to no. Alan Walker, tady, káš. To je, nevím ty vole, že to je Alan Walker. No tak to je no. To je jaký, nějaká hudba. A takže, tak no, takže jo. Dohráli jsme to, já nevím, co tomu všechno říct. Další hra prostě, dohráli jsme další hru. Takže jo. Takže já se tady s vámi rozloučím, bude to snad přeskočit. Přeskočit to nejde, nevím. Jo, ne. Ne. Ne, to je jenom pauza. Ale teď je to bez hudby. Dobrý no, tak to asi nemělo být. Takže jo. Ještě tady obrázek bude další, nebo video. Rockstar. No tak ještě vám dejte ten další video. Výkonný producent Sam Hauser, dobrý týpek. Dan Hauser. Tak co bude dál? Ještě jde to přeskočit? Nejde to přeskočit to. Další video. Že jo. Já jenom čekám, kdy to bude přeskočit. A pak se rozloučím, ale nevím. Já se můžu rozloučit i tady, jo. Takže já bych chtěl vidět, jak to bude vypadat dál. To už asi neuvidíte, takže jo. Takže pokud se ti video líbilo, ohodnoť video lajkem. Pokud se ti video nelíbilo, napiš proč. Napiš nějaký komentář, nebo se přidáš k odběru. Můžeš video i sdílet a to je všechno. Takže zatím, ahoj.